jak to, že jsou pořád ty starý díly do pytla, jako byl to hodně akční, to střílí se. Vy jim šéfujete? A vy jste kdo? Já jsem doktor Radim Krupka, tajemník paní inženýrky Věry Gajdové. Máte nějaký průkaz totožnosti, pane doktore? Nemožné chování. Tak to s vámi souhlasím. Naprosto nemožné chování. Ve Specialistech se pohybuje už několik let jako nezlomný major Strouhal. Jeho představitel Martin Dejdar se v téhle roli našel a během natáčení naznačil, jak bude vypadat nová sezóna oblíbeného seriálu. Jako byl to hodně akční, střílí se, jezdíme jsme hodně v exteriéru, což je fajn. Protože samozřejmě ty vyšetřovny, tak tam člověk jenom mluví a moc se to jakoby neděje, že jo? Takže máme radši, když jsme takhle v terénu a toho je hodně, toho je dost. Já myslím, že ty příběhy jsou zajímavý, že i nás to jako baví, takže jsme tady rádi a Specialisty my máme rádi, tak doufám, že i diváci. Desátá série, já myslím, že bude velice zajímavá, mění se nám některé postavy, takže příběhy jsou, myslím, velice zajímavý, je to hodně akční, tak já myslím, že divák určitě se má na co těšit, že Specialisté rozhodně nestratí nic na své zajímavosti. Já nevím, jestli to můžu prozrazovat, bude se nám měnit tým v této sérii, trochu jako ten základní, ta naše základní čtyřka, ale to ať si diváci tipnou, kdo se vymění. Specialisté měli v natáčení pauzu. Martin přiznává, že se mu po ní stýskalo a nebyl sám. Docela jo, protože ta pauza byla taková docela dlouhá, skoro měsíc. Já jsem se těšil, i to volno jsem si pochopitelně užil, on to člověk trošičku potřebuje, ale jak jsem takový člověk činorodej a mám tu práci rád, tak už jsem se mezi kolegy těšil. Já moc jako s těma sítěma, já jako nevím, co diváci píšou, ale mám zkušenosti s tím, s osobním kontaktem, když takhle hraju představení nebo chodím i mezi svými známými, tak všichni mi říkají, Hergot, my se furt díváme, dokonce teď jsem byl v Americe, kde kamarádi se dívají na Specialisty a už mi říkali, hele, jak to, že jsou pořád ty starý díly do pytle? Policie, děláme svůj práci. Nových dílů se diváci už naštěstí dočkali. Majora Strouhala sledujte ve Specialistech každé pondělí ve 20:20 na Nově.